Dámy a pánové, já vás vítám u dnešního videa. Dneska se podíváme na to, co si Adela koupila na dopravci Volt Market. S tím, že nemá peníze a má svůj účet v mínusu, tak by mě teda zajímalo, za co nakupuje holčina. To jí zase někdo nakoupil prostě. To je jasné. Jdeme na to. Takže ahojky lidi a milunku, já si jenom nastavím kameru, vydržte. A vydržíme, Adelko, neboj se, my vydržíme. Jo, ale nejlepší na tom všem je, že ona ne, že by si nastavila kameru a pak začala natáčet. Ona zapne natáčení a pak nastavuje kameru. Ona dělá všechno úplně jinak než ostatní youtubeři. Ona je unikátní. V tomhle je unikátní. Tak, mám tady pro vás další haul. Je to prostě nákup z posledních peněz, co jsem měla v peněžence. To si děláte srandu. To jsou poslední peníze, co měla v peněžence. Takže doufám, že za to nakoupila normální suroviny na jídlo. A nenakoupila za to nějaké hlouposti, které kupuje ona normálně, nebože nějaký piknik nebo něco takového. A je celkem s podivem, že Adela si brala, jako vzala brýle, vidím to tady v chatu, má brýle, no ty brďo, to jsem tak jako nečekal, že bude mít brýle. A třeba se nám zlepšuje, třeba se Adelka polepšuje a už konečně jí bude dávat rozum, jo, jako to, co dělá, a to možná. Já si upravím vlasy, protože jak vy víte, prostě tak teďka nemůžu hýbat s účtama, nemůžu přijímat ani peníze, takže jsem musela koupit nákup z posledních peněz, co jsem měla, abych měla. Ty můžeš normálně přijímat peníze, Adelo, jenom ty nechceš zaplatit ten mínus, který tam máš, ale stejně ho dřív nebo později budeš muset zaplatit. No to, že máš účet v mínusu, neznamená, že nemůžeš hýbat s penězma. Ty, když budeš mít tam víc peněz, než je ten mínus, tak máš normálně potom disponibilní zůstatek. No. Mě spíš zaráží to, jak ty to obcházíš, že si necháváš teďka všechno posílat na PayPal a snažíš se někde platit někde, tak, aby si obcházela to, že máš účet v mínusu. No, jako nevím, jestli ti to poradil Fedden nebo kdo, ale tady tohle jako nechápu, no. Obec co jíst, protože musím prostě jíst, jak já jsem ve stresu a tohle. Takže tady mám nákupy z Voltu. Otevřu tadyhle tu tašku Volt Market. Jo, mám tady takhle nakreslený srdíčka, což je moc hezký. Co to tam je, co to tam bylo nahoře napsané, nějaká zkratka jako za poslední Adeliny prachy. Jo. Může dát do zastavárny psa. Hej, teoreticky by si teďka mohl strážce internetu ozvat Adele, který od ní chce toho psa koupit. A ona by potom podle mě dneska, jako teďka by potom skočila všema deseti. No. No, počkejte. Já si to dám takhle tady. Jo, a ukážu vám, co v tom mám. Takže jako první tady mám hotovky jídla. Mám tady smažené kuřecí řízek s bramborovou kaší. Takhle to vypadá, jo, pak tady mám svíčková na smetaně s houskovým knedlíkem, moje hotovky prostě. Hotovky, chápete to? Ta buchta nemá peníze a místo toho, aby si uvařila, tak si udělá tak si koupí hotovky, bomba. Ještě tam vytáhni šunku, chleba, piknik a kafe ze Starbucks, máš to komplet. Protože to je všechno, co ty kupuješ. Ještě chipsy. Tady mám věci do lednice, což je na chlebíček. Lučina s pažitkou. Ona koupila něco normálního normálně. Cože? Ona koupila lučinu, jo. To byla na hotelu, který stojí na jednu noc 1500 vola. No, takže. Protože já nejím jídlo ke snídaní. Já nesnídám, já snídám jenom tady ten borůvkovou aktivy mám. Tu borůvkovou aktivy moc borůvky neviděla, ale OK, jako třeba taky mám někdy rád na snídaní, takže v pohodě. No. Jo, a pak mám do lednice ještě, to je na posilnění, nápoj Actimel. Mně třeba vůbec nedává smysl. Mně to vůbec nedává smysl, že vím, nebo ty máš málo peněz a koupíš si takové věci jako tam ty jogurty nebo co to tam, nebo ty borůvkové aktivie v tom. Koupíš si Actimel. Jako, ty to přece nedává smysl, když nemáš peníze, no? Já nevím. Já asi
asi... Prostě celebrita nedokáže přijít o svůj standard, přece ona se nebude omezovat na to, že nemá peníze. Pošlete, pošlete vy peníze, ať je to komplet, jo? Pošlete peníze, no tak takhle Adela asi nějak funguje. To všechno budou dávat do lednice. A pak tady mám jakože klasika. A je, klasika. Když ona říká klasika, tak teďka si dokážu tipnout. Tyjo, my jsme teprve na minutě, jo. Tak to jsem nečekal, ale teď vytáhne z toho buď šunku, jo, nebo chleba, nebo ledovou kávu, nebo chipsy, anebo svíčku. Ne, tam kupovala podle mě jenom jídlo, tam nebude, že ne, no, a piknik, anebo piknik, piknik ještě by tam mohla. Věci na chleba mám tady. Pardon, já se hrozně omlouvám, spadlo mi to na zem, omlouvám se. Mám tady ajdam plátkový na chleba. Mám tady Herkules na chleba. Vysočina na chlebíček. A Poličan. Ale musím uznat, že tohle je jeden z nejnormálnějších nákupů zatím, který ona udělala. A jakože tohle je jeden z nejnormálnějších nákupů, které ona zatím udělala, krom těch. Chleba třeba má, jo? Chleba třeba má. První taška prázdná. Jako já jsem překvapený, fakt jsem překvapený, protože ten nákup jako vypadá zatím normálně. Hotovky jako asi bych si já nekoupil, ale OK, ale ten zbytek vypadá fakt jako relativně normálně. Tak, vydržte chvíli, já tady ty věci uklidím do ledničky. Uklidíme to do lednice, jsem tam teda předpokládám vůbec všechno vejít do té lednice, protože je malinká ta lednice, je fakt malinká. Jsem jistá, že se mi to tam vejde, ale pokusím se to tam nějak nadspat, snad. Ona, která má věčně prázdnou ledničku, tam nemůže narvat suroviny. To ta lednička je jaká? To je taková ta malá lednička, jako co používají lidi jenom na vychlazení nápojů, nebo co? Ale jako koukám, no, koukám, že... To má zavětrací okno. Tohle jsou dokonce její vstupní dveře snad, ne? Mám pocit. No prostě tady, kde ona bydlí, to je úplně, já to nechápu. Ach jo. Dobrý, Adelo, to jak uklízíš nás nezajímá, já chci vidět, co tam koupíš dál. Však nemá ani topení pořádně, ty se divíš ledničce, no pravda, jo, že ona tam prostě topí přímo topem nebo svíčkama, jak ona říká, musím si zapalit svíčku, abych si zatopila. Tak, takže někam musím dát ty hotovky. Někam se musím dát ty Ale hotovky. Ty hotovky by mohla dát sousedovi, který na ní tam přiletěl, jo. Mně se líbí ještě. Tady, četující poprvé a paralel 500 gramů. Bože můj, to je dobrý nick. A to bydlí ve sklepě, vypadá to tak. Vypadá, no. Kdy si objednala nový přímotop? No nekecej. Kalipo bude? Ne, Kalipo má už minula, ne? Jak měla ten haul, tak na bok. No a poslední taška voltu, jo, tady mám taky takto srdíčka a ta je těžší, protože to mám hlavně i cítím mám tady ke snídaní. Buchty s tvarohovou náplní od značky od Colette. A jako, ale regulárně je to jeden z nejnormálnějších nákupů, který kdy Adela udělala. No. Vždy dnes snídá, no, tak jako ona něco řekne. Jedno si nechá. To je jednoduché, ona něco řekne a potom jako za pár minut řekne úplně něco jiného, jo. Ona nesnídá, ale k snídaní si koupí buchty, jasně, no. Bohužel, no. To je prostě Adelka, aj. To video má 7 minut a ona si za těch 7 minut stačí nakálet do svých vlastních úst svými vlastními slovy, tak to prostě je. Adelka je taková.
Jo, s tím nikdo nic neudělá. Ona je totiž celebrita, my jsme totiž jenom obyčejní nuzní lidi. Lidi. To si jednu kaši udělám. A co najím? Tady mám tak klasika slaný. Cože? Takže ty nemáš prachy a kupuješ si tady nějaké chipsy nebo nějaké preclíky, jo? Bože, hej, já... Mě... Můžete mi někdo vysvětlit, proč to ta Adela takhle dělá? Já to nedokážu pochopit. Teď přijde piknik, keď sám pořídila si plechovku salka. Klasika slaný. Tak. Ještě tam přijde kávu ze Starbucks a chipsy a máš to fakt komplet, jako. Kafíčko. Tři v jednom. Teď nemám na to kupovat si kafe. Teď na to prostě není. Jo. A teď mám ještě... Nereagoval jsi už na tohle? Nereagoval jsi na tohle? Určitě jsi na tohle nereagoval, protože tohle vyšlo dneska v noci. Oh, jo. Jednu kaši. Teď nemám na to si kupovat kafe, jsem celebrita a nejsem, já celebrita nejsem a na kafe mám. No, tak nějak. No. Tak tady mám. Klasika. Adelo, jak můžeš říkat u tebe klasika, když u tebe klasika toustový chleba fakt není, jako? Toustový chlebíček, aby jsme měli... I chleba. Jo? Ty jsi kupovala toustový chleba podle mě naposledy? Když si dělala žemlovku. Tak. To už je sakra dávno. Pak tady mám do lednice mlíko. Mlíko je potřeba občas si dát. Takže no, to s mlíkem nemám nic moc společného a dejme tomu. Jako podle mě, hele, viděl jsem toustový chleba, viděl jsem mlíko, bude dělat zase žemlovku. To je jasný, to je jasný. Tak tady mám chipsy k filmu. Chápete to, tahle pixla Pringlesek na tom rohlíku, nebo toto, stojí kilo až 150 korun. A ona tyhle nemá prachy, hej, chápu, já to nechápu. Nechápu tady tuhle tupou hlavu, to je, hej. Ta Adela není hloupá, to je prostě normální roura, ringla jak svině. Tacka, chipsy. Chápete to, že všechny ty salámy, co ona tam měla, jako ty čtyři balení i s tím sýrem, jsou ve stejné hodnotě jako ten jeden balíček chipsů? Nechápeš, za poslední prachy. Hlavně, že jsi celebrita, ty brďo. Peníze no, má normálně. Jako poslední tady mám dvoje pití. Dvoje... Takovýhle, tyhle ty moje viny. Do lednice asi ty viny jakože nedám. Zkusím to. Celebritovský nákup za 2000, no tak nějak, jako hej. Ah. To je docela dobré. Není divné, že když byla s Kulasem, tak nenakupovala a teď nakupuje a jí. Nebyla jen chamtivá, aby nemusela kupovat i pro jako Kulase. To mě nikdy nenapadlo, jo, ale... No zase se tam nic neděje, to je klasika u Adely. Ale jako... Je docela dobrý point, no. Ty tomu nerozumíš, třeba si myslíš, že ty Pringles a salami a pečivo mají stejnou výživovou hodnotu, no a to asi jako budou mít stejnou výživovou hodnotu, protože tam to je vysmažené a toto, ale ach jo, že by si měla někde nechat na kraj třeba 40 deka vysočiny při ceně 252 za kilo, spočítat si kolik z těch 40 deka, no tak nějak, no. Tak. A jako poslední, já jsem prase. Já to mám vlastně místo pikniku. Mám tohleto místo pikniku. Já si fakt koupila to salko, jo. Dámy a pánové, já tohle nedokážu pochopit. Když nemám prachy, tak se snažím nakupovat rozumně, tak ať co nejvíc ušetřím. Ne, Adela
Ne, Adela je úplně, úplně rozdílný člověk, ona je přece celebrita. Jo, ona je celebrita a vy ty peníze přece naposíláte, to je vaše smůla, že ona nejí. Jo, takže teďka nezapomeňte, vy, co jí posíláte dárečky, nezapomeňte naběhnout na její TikTok, napsat jí zprávu, ona vám pošle PayPal a tam jí poslat prachy. Pošlete jí tam kurva celou výplatu. Protože když vidím tady tohle, ty vole, tak fakt ti lidi jsou mentálové, že jí něco vůbec posílají, když vidíš potom tady tohle. Ona tam brečí, že nemá peníze. Že tohle je nákup za poslední její prachy a pak tam vidíš Pringlesky, které stojí 120-130 korun na tady těchto obchodech. Normálně v obchodech se pohybují třeba po 80 po kilu. A vidíš tady úplně totální hlouposti. Ani tu vineu si nemusí kupovat, hej, teče voda normálně z toho. Z vodovodu a pokud ne toto, tak si kup šťávu, která ti vydrží na hektolitry. Nebo hektolitry asi ne, ale vydrží ti mnohem déle, než když si koupíš nějakou dvoulitrovou petku nějakého pití. Jako to je strašná dobrota. A to musí taky, mimochodem, to musí taky dole něco. No. A máme i druhou tašku prázdnou, takže já si teďka ještě než ukončím tady to video, tak si s váma tady ohřeju vodu na tady to jídlo, mňamky. Víte, co mě nejvíc zaráží? Adela potřebuje, nebo respektive, vy co nevíte, znáte v YouTube. Když máte video delší než 8 minut, můžete si tam nastrkat reklam, kolik chcete. YouTube sice zobrazuje svůj počet reklam, ale dává aspoň ten falešný pocit toho, že to máte nějakou kontrolu. Jo? A ona natočí 7,55. Hej, 5 vteřin, kdyby to protáhla, tak si tam mohla narvat. Jenomže druhou věcí je, to jsem si všimnul, že tvůrci, kteří dělají všechno přes počítač, mají mnohem větší kontrolu nad svým YouTube kanálem, než tvůrci, kteří dělají všechno jenom přes mobil. Přes mobil nemáte absolutně tolik funkcí v tom studiu, jako my, kteří to děláme přes počítač. Takže já si myslím, že Adela vůbec neví tady tyhle futury, že tohle se vůbec může dělat. Podle mě Adela to neví, protože ona všechno dělá přes mobil. Ona YouTube podle mě moc neřeší přes počítač jako takový, takže podle mě ona ani neví, jaké funkce má YouTube, když je zapnutý na počítači. Je tam o dost větší jako záběr a ta působnost. Tak jí to neříkej, ona stejně teďka nemá počítač, na kterém by to rozjela, ona má jenom telefon. Podíváme se na návod, ale já si myslím, že se to zalejvá vodou, teď se nejsem jistá. Já používám CapCut na editování, to není vůbec o editu. Tady jde o ty funkce, které má YouTube na počítači. Jo. Prostě YouTube na počítači má funkce, který mobilní YouTube nemá. Jo? Bohužel. Jo, zalývá se to vodou, takže já musím... Hej, to se ze mě někdo dělá srandu, že jo, tady tohle. To je kaše v prášku, podle mě to je nějaká ta, ne? A dáme si jídlo. A voní to hezky, ta kaše. Takhle to vypadá a voní to hezky. No, tak možná jo. No, video z Volt Marketu, takže vám tady nějaký, jakoby, že na pár dní prostě zásoby, abych měla co jíst, jo? A tak, takže tam, protože já jsem... Objednávejte na Voltu, děkuji moc, fakt děkuji, chápete, víš proč. A... Víš proč, protože lidem posíláš PayPal, kdybyste nevěděli náhodou, tak Adela posílá PayPal lidem normálně do zpráv a lidé jí posílají penízky. Protože mi to absolutně nechutné. Nechutné, jak Adela už prostě z těch lidí vyžebrává i poslední prachy. No. Ona neumí zhospodařit. 50-60 tisíc z YouTube a ještě vyžebrává z lidí peníze prostě přímou formou, aby jí to posílali na PayPal, aby obcházeli úplně TikTok a tak. Přijde mi to jako úplně mimo. A musíš u dalšího videa? No, to bychom měli. Dámy a pánové, já se s váma rozloučím.
Tady vidíme, že Adela, i když nemá peníze, tak se nedokáže zbavit svého standardu, protože ona je princezna, ona je ta nejlepší, ona je ta nejúžasnější, takže si radši koupí čipsy za kilo, než aby si to kilo nechala a pošetřila třeba na další nákup, kde si může koupit pečivo, chleba, já nevím, za mě prostě jedno z nejjednodušších jídel je třeba rýže, no, docela dost vydatná, anebo potom nějaké těstoviny, stojí to málo, zasytí to hodně. Ale to je druhá věc toho, že Adela si nedokáže spočítat tady tyhle věci, potom k tomu stačí koupit třeba, nevím, kilo točeňáku a máš vystaráno, jo, máš vystaráno, úplně v pohodě. Ale nebudeme tady řešit to, že její nákup stal totálně jako za vyližric, tak nějak. Ale Adela evidentně na peníze netrpí, protože si kupuje jako pořád ty samé věci. Jenom se snaží trošičku hrát na city, tak to nakoupila tak jako nějak pofiderně zvláštně. Jo. Ale za mě moc teda, jako je vidět, že ten nákup byl více zaměřený na to jídlo, ale třeba má už konečně hlad. Ale jinak nechápu, jako proč si tam kupuje takové věci, jaké se kupuje, když nemá prachy podle ní, jako podle jejich slov. Mějte se krásně, uvidíme se u nějakého dalšího videa, nebo přijďte tady na stream, můžete tady být vidět v rohu. A to je z mojí strany všechno a čus.